Čus lidi, já jsem PC5, tohle moje nové. Zároveň poslední video. A zároveň poslední video. Protože tenhle kanál se moc nechytil, tedy jak jsem to tak koukal celou dobu. Takže to rozjíždím. Skoro 230, budu si udělat vlastně kanál, tam, kde budeme dva, UR plus UR. A až to bude taková možná ještě informuju nějakým v tomhle kanále. Jenže tenhle kanál se moc nechytil, tak to rozjíždím jinak. A nevidíte správně, tohle jsou bytý končky. Zkusím, jestli se chytí moje bubnování. Snad jo. Jestli ne, tak už na to fakt vyseru. A budu mít ten kanál skoro 230. No, takže tak. To je teda to moje poslední video, jenom abyste věděli. Abyste se viděli, co je, kde jsem tak dlouho. A teda ten kanál, jak se bude jmenovat, kde budu bubnovat, ještě nevím, jak se bude jmenovat. Tam ještě napočím do jednoho videa. No a PC5 se s váma loučí naposledy. A mějte se lidi. Odebírejte, lajkujte, komentujte. Čau. Tam, než to a čus.